poprosil bych arbitra na první zápas. Let. Titul mistra Evropy a mistra světa v kickboxu. Objel jsem s ním půlku země koule. Pak byl 4-násobný profesionální mistr České republiky v boxu. Borec, který má v kickboxingu na svém kontě okolo 120 zápasů a v profesionálním ringu jako boxer odboxoval 50 dní nad utkání. Za Pitbull Jill Krabuchy přichází Roman Kracík. Pojďme k oběma borcům. V rohu modrém máme borce z Prahy, kterému 48 let. Jeho trenér je Niko Miko. V amatérském ringu jako boxer okolo 60-70 zápasů. Profesionálně debutoval v roce 2016. V profesionálním boxu je po 11. v ringu. V rohu modrém Vildo The Devil Farkač. Hrou červeném máme borce z Litoměřic, kterému je 51 let. Dobrý, no, tak hold, je to tak, už jsme spolu na sáňkách, no, nedá se nic dělat. Svoji první velkou medaili získal v roce 1996. Byl druhý na mistrovství Evropy. Pak už to byly samá nejvyšší místa. Mistr Evropy, mistr světa, VKA, mnohonásobný mistr České republiky v kickboxingu. Jako profesionální boxer vyboxoval 51 utkání, 38 vítězství, 120 KO, 12 porážek a jednu remízu. 4-násobný mistr České republiky ČUPP, držitel titulu WTBF, Roman Kracík!
Ahoj Michale. Ahoj příteli, tak to stíháme všechno, jak tak koukám, tak to je báječný. Jo, jsi skvělý. Díky moc. Máme spolu premiéru, viď? Jsem nikdy jsme spolu nevzal. Ano, je to tak. Ahoj, čau. Gratuluju. Takže u mikrofonu Michal Frapša, já to mám teďka takovou dvojitou roli, protože vlastně de facto moderuju jak v ringu a tak teda tento zápas počne Roman Kracík. Měl jsem tu čest, že jsem ho několikrát provázel po světě, nebo mnohonásobně, mnohokrát jsem ho provázel po světě na mistrovství Evropy, na mistrovství světa, tak ho znám trošku lépe. Zdenda je jako vynikající boxer, který 17krát vyhrál titul mistra republiky, byl na olympijských hrách, tak ten samozřejmě ví o boxu daleko více než já, takže já tady spíš od komentů toho Romana Kracíka. Takže Zdendo, ten úvod je tvůj. Tak ještě jednou všechny vítám a tím vidíme skvělou práci Romana Kracíka, přední ruky. Jinak Roman skutečně to je jako nestor kickboxingu, protože já už jsem v úvodu říkal při nástupu, on získal stříbro, když jsme byli na mistrovství Evropy v roce 1996. On předtím hrával hokej, objevil ho Milan Schejbal z Litoměřic, z Lovosic, no a následně vlastně vybojoval několikrát titul mistra republiky v kickboxu. Krát sváděli velké boje Dan Jerling, právě Roman Kracík a Petr Vondráček, dvojnásobný mistr světa Vako Pro, který před měsícem ještě boxoval v nějakých svých 46 letech, tuším. A Roman Kracík, je mu 51 let a ten získal titul mistra Evropy, mistra světa v kickboxu. Zápasil i kvalifikace K1, jo, vlastně slavného to japonského turnaje, který vlastně založil pan Ishii, který už dneska není, který několikrát zvítězil, nebo tam několikrát zvítězil Remy Bonjasky, Sammy Shield a různé jiné legendy, Mike Bernardo, tak tam samozřejmě v evropských kvalifikacích zápasil Roman. A jako vynikající boxer získal několikrát titul mistra republiky ČUBP, České unie boxerů profesionálů, a vlastně vybojoval nějakých 51 profesionálních zápasů, 38 vítězství, takže skutečně to byl borec, který neodmítal žádný zápas a pořád je vidět, že v 51 na to má, on rád trénuje, to herec, kaskadér, člověka ho mám rád, protože prostě to je takový ten old school boy, který si na nic nehraje a prostě, když vleze do ringu, tak se umí připravit a je to obdivuhodný, že pořád tady je vlastně de facto mezi námi, i když toto je vlastně taková exhibice. Ukázat lidem, že v podnějším věku se dá prostě nějak zápasit, boxovat. Třeba není to až tak úplně jako top, jako u 20-30 letech, ale na druhou stranu prostě je to obdivuhodný a jako je to možná, přitáhne to lidi do tělocvičen. Děkuji za vyčerpající informace. Já bych stihnul Vildu Farkáče, protože pak už bude pauza, já nemluvím, tak to řeknu hodně rychle. Amatéři 53 utkání, profi 10 utkání, účastník mistrovství České republiky. A když jsem se ho zeptal, proč vůbec vzal tenhle zápas, odpověď byla jednoznačná a byla taková, že protože je to prostě legenda. Přesně tak. Tak ještě jednou děkuju prvnímu mému hostovi, Michalovi Frapšovi, který tento gala večer moderuje každý rok. Letos už je to 14. gala večer. A my se přesouváme do druhého kola. Vidíme, že Vilda Farkáč se snaží hodně tlačit, ale má to těžké. Romana Kracíka zkušenosti jsou obrovské, jak jste už slyšeli od Michala Frapši.
Krásná práce přední ruky od Romana Kracíka, kdy si tím udržuje vzdálenost a hlídá, aby se Vilda Farkáč nepřiblížil blíže. Jinak zde v Lucerně je opravdu dneska narváno. Je opravdu radost opět vidět plnou Lucernu. A na tuto fight kartu se to určitě vyplatilo dorazit osobně sem. Viděli jsme přebrání útoku, kdy Vilda Farkáč trochu útočil a Roman Kracík přebral. O, a krásná kombinace. Tady myslím, že to Vilda Farkáč trošku cítil. Je to i vidět na výrazu obličeje. Roman Kracík s přehledem boxuje. Vilda se snaží hodně tlačit. Bývá nám 20 vteřin do konce druhého kola. Další krásná kombinace, ten přední hák od Romana za přední ruku. Je vidět, že ty údery tam asi pořád má, protože Vilda Farkáč se občas tváří, že mu to určitě nechutná. U Romana Kracíka v červeném rohu vidíme i skvělého boxéra a teď už dlouhodobě i trenéra Luboše Šudu. Oba trenéři dali pokyny svým borcům do třetího kola. A jdeme na třetí kolo. Vidíme tu obrovskou zkušenost od Romana Kacíka, kdy okamžitě zazní gong, tak hned tam šáhne přední rukou. Teďkon Vilda Farkáč trošku zatlačil a krásný úhyby od Romana Kacíka. Hezký zvedáček, zadní ruky. Další kontr, krásný. Druhá minuta třetího kola. Opět krásná práce přední ruky od Romana Kracíka. Thank you.
Vilda Farkáč se snaží tlačit, snaží se začínat, ale má to těžké, protože zkušenosti, jaké má Roman Kracík, jsou obrovské a zatím Roman Kracík skvěle boduje. Třicet vteřin do konce kola. Další krásná kombinace, opět to cítil. Myslím, že Vilda Farkáč malinko vystratil stabilitu. A je tu závěr 10 vteřin do konce. Přední, zadní, za to hák, krásný. Do tu přední ruku tam chodí ten háček. A je tu konec dalšího kola. Já bych rád poděkoval partnerům. Hlavními partnery jsou Kalia Brothers, Petra Klinik, Wood Seeds, Magic Planet Online Casino, Plechovka.cz, TTF Group, Pět semen, Chili Mafia, Dluhopis EU, Bonus Security, G-Car, Heliček, Adlo, Bezpečnostní dveře, LB Automobil. Partnery jsou SP Group, Best of British Cars, PBK Mall, JK House, Trebič, Markus Astory u dvou studánek, Real Top Praha, Plus Production Prague, Sam 73, Cukrárna Hájek Hájková, Goldfingers, Cajda Schrod, Dietrich, advokátní kancelář. Čas, time! Podání rukou před posledním kolem. Poslední tři minuty. Opět znovu začátek, Roman Kracík začal přední rukou hned, aby věděl. A pošel si zdáleno zase kontr ze zadní ruky. Atmosféra tady v Lucerně je opravdu úžasná. Je úplně plno, stojí se ve třech řadách. Druhá minuta čtvrtého kola. A zvedáček z přední ruky. Trošku hlava uletěla. Ale teď kontrefil Vilda Farkáč i levou rukou, hezký háček. Ale Roman Kracík opět přebírá iniciativu. Hezký sporek, hezký další sporek za lokty. A je vidět, že to Vildovi nechutná. A Lucerna ožívá. Minuta 10 vteřin do konce zápasu. Teď už je to jenom asi o tom, zda Vilda Farkáč přežije až do konce, anebo se povede Romanovi Kracíkovi zvítězit předčasně. Kombinace, zakončena předním hákem, znovu na bradu, za tu přední ruku. My jsme viděli otočení, ale není čemu se divit. Ten tlak je obrovský teďko, 10 vteřin. Zadní háček za tu přední ruku taky, teďko dopadl krásně.
A je tady konec utkání. Na body to máme asi jasný, ale oba dva předvedli krásný výkon a klobouček dolů. Byli jste skvělí. Fight with the terminal. Well, to see the exhibition.